Vážené dámy, vážení pánové, vítáme vás na dnešním jarním plese. Je mou velmi milou povinností nebo radostí tady přivítat letos paní starostku města, paní senátorku, paní inženýrku Danu Zvěřinovou. A já, než se tak nějak dám do uvítacího ceremoniálu, tak bych poprosila, aby vás uvítala, aby vám řekla pár slov. Dobrý večer, vážené dámy, pánové, a si dovolím vás také pozdravit a přivítat na tomto plese, který pořádá náš Dům kultury, kultura Jana Cázalou. V podstatě jsme chtěli vyhovět trošku vkusu té starší generaci. Není to ples jako takový, jaký si představujeme v té plné plesové sezóně, ale je to ples, kde bychom si mohli i zaspívat, potkat se a hlavně si třeba popovídat a především zatančit. Já tady vidím stálici za sebou, stálici našeho pódia, a pana Sedlaříka z Cerova, jeho kolegy z kapely a pochopitelně máme tady i folklorní skupinu, která určitě se nám bude líbit. Paní ředitelka říkala, že jsme již mohli vidět, a to v zámku, ale bohužel, při jejich vystoupení právě přišla ta velká průtrž. A možná jste si všichni nevychutnali, takže tohle je takový revanš, aby oni mohli předvést plně své umění. Ale to paní ředitelka vám když tak ještě řekne. No a já se vám pokusím popřát hodně zdraví, štěstí a spokojenosti. A nejenom na dnešním plese, ale i obecně. Ale především dobře se bavte.